Naprosto spolehlivě Roman Gerlej odstartoval tentokrát solo, odstartoval maketu. York, je to anglický cviční letoun v modelářském provedení, maketa, takže tady máme letadlo, model letadla ve zmenšeném měřítku proti skutečnosti. York je anglický cviční letoun, takže dalo by se říct obdoba našich Albatrosů, které možná si ještě pamatujete z letišť a z vzdušného prostoru. Roman Gerlich patří k špičkám turbínového letání u nás. On si říká princezna, já bych ho povýšil do královského stavu, protože on to umí opravdu vodit perfektně, vždycky nám předvede krásné ukázky. A dívejte se, jak se dá létat s turbínou. Turbínu jsme vždycky měli zažitého, že to je velmi rychlé létání, že s turbínou se zkrátka musí létat rychle, že to jinak nejde. A vidíte, že ono, když se to umí a umíte a máte pěkně postavené letadlo, tak je všecko. Takže Roman Gerlich nám tady děl, že to je perfektně pilotáž Romana Gerlicha je naprostá jistota a jsou za ním opravdu desítky, možná stovky letů s takovýmito letouny. Jenom dívali. Turbínovém modelu Biok na AMG Vito. Potlesk a váš obdiv patří Romanu Gerlichovi a jeho Biokovi.